Hezký den, vážení přátelé. Vítám vás na webu životbezhranic.cz. Dnes s aktualizací nového článku Nešťastná láska není prokletí, ale je to dar. Možná jste takovou lásku nikdy zažili. Možná jste nikdy neměli šanci prožít něco, co se dá nazvat nešťastná láska. A možná je to něco, co právě teď zažíváte. A možná jste si kladli otázku, proč zrovna já? Proč zrovna mě potkala nešťastná láska? Proč musím tak trpět? Proč to musí tak bolet? A zda má vůbec taková láska smysl? Jestli není třeba lepší se otočit na podpatku a jít si svou vlastní cestou? Možná vám to dokonce všichni lidé kolem vás i radí, stejně jako to kdysi, už někdy před 20 lety, radili mě. Možná kdyby se objekt mé lásky neprojevoval jednoznačně, to je vyjádřil by jasně fakt o tebe nestojím, bylo by bývalo mnohem jednodušší rozhodnutí se na tom podpatku skutečně otočit a jít prostě dál. Ale někdy jsou vztahy prostě zamotanější. A teprve po mnoha letech se dozvíte, co bylo vlastně v pozadí tohoto strachu z lásky. Dnes si o tom něco málo povíme. Víte, i nešťastná láska má svůj někdy skrytý smysl. Protože teprve tam, kde ta romantická láska nenachází svůj protějšek a nemůže se rozplynout v romantických večerech a romantických ránech a růžových srdíčkách, projeví svou skutečnou sílu a skutečný smysl. Ptáte se, co je tedy smyslem takové nešťastné lásky a lásky všeobecně? V její moci je nést na své vlně i ve chvílích, kdy už toho všeho, co se nám děje, máme takzvaně plné zuby. V její moci je ochránit nás. Ukázat nám, že láska opravdu hory přináší a že díky tomu můžeme překonávat. Nabídnout nám zážitek, který nám jednou může sloužit jako základ ohromné důvěry a síly navzdory všemu. A to jsou věci, které není dobré brát na lehkou váhu. Ve skutečnosti za to vše můžeme být opravdu vděční. Když je to v tuto chvíli láska, kterou prožíváme, nešťastná či neopětovaná. Jestliže vás téma nešťastné lásky zajímá více do hloubky, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Těšíme se na vás. Přeji hezký den.